bylo vše v pořádku a je osaltováno. Tak a to je koncert. Vyladlady jsou všichni pryč. Ojojoj, tak pozor. Takže přece no tam bylo zaváhání. A to hanice B není zapojená tak, jak by měla v rozdělovači. Nicméně kluci to nevzdávají. Dokonce i C, tak tam to bylo asi hodně unáhané. Nicméně,